hypermarket Listopad. Nejdříve ze všeho zakop jsem omrazák. Dal jsem se do pláče. Nahnalo mi to strach, že kazím náladu, někdo si stěžoval. Aby se neřeklo, vykročil jsem zas dál. Strašáci z předměstí s krutými pohledy vlažně se míjeli u lahví minerálek. Rámus jak v cirkuse, neřest a koledy vyvěral odevšad. Jistoty. Jsem byl dalek. Pak skácel jsem se k zemi u lednic na síry. Jakési babičky si nesly sardinky. Šeptli si mezi sebou. Chudák. Tak mladinký. A tiše přikývli. Podivné maníry. A tu jsem zahlédl dvě opatrné tlapy. Manažer prodejny přijímal opatření. Mou novou obuví zdály se překvapení. Tehdy jsem naposled stál na okraji mapy.